Tady Čestmír Česmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes je mým hostem Petro Smichopulos, podcaster z Keců a politiky, podnikatel, bývalý politický marketér. Vítám tě, ahoj. Ahoj, dobrý den celý den. To je ten, to je, to je ten pozdrav, který ty používáš. přesně tak. Petr Fiala je stráč, řekl si, uh, ve vašem, ve vašem podcastu. Je tohle, je tohle adekvátní hodnocení té situace? Není to příliš ostré, není to příliš tvrdé, není to příliš, příliš uh, protifialovské. A i kdyby bylo, tak co? <laughs> <laughs> jako, jako nemůžeme dělat protifialovská prohlášení? Nebo jako... Samozřejmě, že jo. Samozřejmě, že uh, já si myslím, že uh, uh, v první řadě to bylo velmi mírné vyjádření, protože asi v hospodě bychom to řekli jinak. Uh, to je první věc. Druhá věc. Uh, Petr Fiala. Já si myslím, že v tom, v tom v té větě je koncentrováno to, že Petr Fiala se stal svým vlastním memem jako. E, protože protože e, asi všichni, kteří používají sociální sítě narazili na desítky a desítky memů mm. na téma, jak se rozcházet v partnerských vztazích. Mm. A Petr Fiala přesně v tomhle modelu memečkového rozcházení se s partnerem, jako provedl rozchod s Ivanem Bartošem a s Piráty. Hmm. A všechny ty memečka, které uh, řeší ty vztahové věci, uh, tak jsou prostě o lidech, o kterých nemůžeš říct nic jiného, než že jsou sráči, jako jo. Hmm. Prostě nerozcházíme se jako s partnerama žlutýma papírkama na stole, ani sms ani komentářem prostě na Facebooku nebo na Instagramu, jako. Hmm. Uh, a protože to není dospělý, a, a, proto o nich děláme ty memečka a těmhle lidem se smějeme, že jo. Takže se smějeme Petru Fialovi, my ho neobvinujeme z toho, že je sráč, nebo já ne, já prostě se mu směju, že je sráč, protože takovýmhle lidem se v normálním světě jako smějeme přece. O, to, o tom se točí v Hollywoodu filmy, hmm. natáčí se prostě skeče v talk show a vytváří se memečka, jako. A Petr Fiala se stal svým vlastním memečkem o rozchodu s Ivanem Bartošem. Jak je možný, že se to stalo? Přece Petr Fiala Distingovaný, vždy slušný, Bartoše držel, stal za ním. Pokud já teda aspoň mám informace zevnitř vlády, a nevím, jak to máš, ty, tak on opravdu byl taková ta zeď, která tam uh, Piráty bránila poměrně, poměrně dlouho. Tak jak se to vlastně stalo, že pak najednou se stal tím, co ty si tady teďku nějakou chvíli popisoval? To já úplně asi přesně nevím, ale pravděpodobně ve svém životě neměl dost přežitosti, aby nabyl dovednosti v rozcházení se s partnery. Jako. To je klidně možný. Že tu dovednost prostě nemá. Jakože, že to nevyhodnotil. Že no, prostě udělal nem, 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 Neměl se to kdy naučit, jako třeba neměl tolik partnerek, se kterýma se rozešel, aby zjistil, jako co je správný způsob rozcházení se ne, s partnery. Ne, jako. Mě spíš zajímá. Ale když se budeme bavit o jeho vztahu k Ivanu Bartašovi a o tom, jak uh, Petr Fiala tyhle konflikty jako řeší, tak já si znám nějaké historky z jeho působení na Masarykově univerzitě, kde minimálně v jednom nebo ve dvou případech reagoval takhle zkratkovitě, hmm. úplně nepochopitelně, nezdůvodnitelně a podobně, jak, jak, jak zareagoval na Bartoše. Takže pravděpodobně trpí nějakým jako kvartálním cholerismem nebo něčím takovým. A, a k tomu, jak se choval, předtím, tak pravděpodobně nechtěl ten konflikt hrotit, měl pocit, že není ta správná chvíle, možná taky věřil Ivanu Bartošovi, že to dopadne dobře. Digitalizace stavebního řízení. No jasně, nechtěl ty konflikty možná, jako velmi pravděpodobně tam docházelo k mezi ním, mezi Ivanem Bartošem, Petrem Fialou a asi všemi koaličními partnery k zjevným nedorozuměním, které oni dneska interpretují tak, že jim Ivan Bartož neříkal pravdu, nebo že jim lhal a zamlčoval nějaký skutečnosti. Já bych se asi spíš přiklánil k tomu, že to je uh, diskomunikace způsobená tím, že obě dvě ty skupiny jako mluví zjevně úplně jiným jazykem. Jo. A, a, a ani ty tři roky v té vládě uh, nepřiblížily, je nepřibliží v tom, aby si rozuměli. Prostě Ivan Bartoš a jeho lidský ekosystém, ve kterém on žije, nebo bublina, jsou lidi z tohohle prostředí a v tom jejich prostředí prostě některé slova mají jiný význam, než jaké chápeme my. My dva, Petr Fiala jistě taky a koaliční partneři Petra Fiali taky. Protože každý, kdo zaváděl ve své firmě nebo kdekoliv nějaký informační systém a má zkušenosti s těma lidmi, což Petr Fiala zjevně asi nemá, tak ví, že když mu ty IT firmy přijdou instalovat, zavádět nějaký nový informační systém a, a projdete to, to, tou cestou, jako když si řeknete, co vlastně chcete, což je ten nejbolestivější proces, protože to je, to je filozofický úplně kontrast v tom, jak běžná populace a lidi, kteří jsou v IT, kteří už jsou na pokraji jako magie pro normálně lidi, jako definují nějaké požadavky. Jo? Prostě mm. ten největší problém v, současný, v současném světě je si říct vlastně, co chceme po těchto lidech. Mm. A, a čím díl to trvá, tím oni se nám víc vzdalují a my nejsme schopni uh, jim ani říct, co po nich, nich potřebujeme. A když tohle přejdeš a oni ti předávají nějaký systém, já jsem to zažil několikrát ve firmě, tak ty se jich zeptáš a tak teda prvního to teda bude fungovat, jo. A pod slovem, pod větou prvního to bude fungovat, si ty představuješ ale diametrálně odlišný stav, hmm. než jaký si představují oni, hmm. jo. A ty si představuješ, že přijdeš, zmašneš tlačítko hmm. a to, co jsi chtěl, pokud jsi vůbec byl schopný to definovat, tak to normálně bude fungovat. Ty se počítači a budeš dělat to, co jsi chtěl dělat. No, takhle oni to ale nemají. Jo, prostě oni to mají tak, že pod pojmem, bude to fungovat, znamená, že ty zapneš počítač, tam se ti rozjede nějaký systém, což je pro ně fungovat, mm -hmm. ale to, že to bude uživatelsky stoprocentní, to tam není. Oni, je... oni to prostě vnímají tak, že systém funguje, když se rozběhne mm -hmm. a automaticky předpokládají, že po nasazení toho systému, ten systém je uživatelsky funkční třeba ze 70 hmm. Jo, a nepovažuju to za problém. Já, tak, takže takže když, mi, když mi Ivan Bartoš v květnu nebo v červnu, když jsem s ním dal rozhovor, říkal, že je prostě všechno připraveno, že to prostě bude fungovat, a že to bude v pohodě, tak mi vlastně nelhal akorát jsme se nepochopili. Mm, jsi... Ano, ano, stejně, asi stejně tak, jak když Petr Fiala <laughs> říkal uh, v úterý, že se nepochopili na té schůzce, mm, že jo, tak mm. to je asi zhruba stejný, jo. Ano, no. takhle to je, a kdybych to sám nezažil několikrát, kdy uh, spustíme to v březnu, a výsledek je, že jsme rádi, když to funguje v říjnu nebo v únoru, jako dalšího roku, tak bych to neříkal, ale jako moje zkušenost je jenom taková. A jde teda o peníze? Je to skutečně o tom, že jak Ivan Bartoš říká, sáhli jsme, a oni používají ty slova kmotři, ale prostě sáhli jsme někomu na peníze a ICT unie měla přijít o miliardy a proto já, proto já padám. Jde, jde opravdu o to, že Ivan Bartoš někoho při Plat, připravil tím, jak to udělal levné a tady, tady, tady taky neúplně funkční, aspoň minimálně za začátku 100% někoho připravilo peníze. To je skutečně to ten modus, o který se tam hraje? Tak uh, u, u velkých IT zakázek, obzvláště pro stát nebo státní veřejný sektor, jde vždycky o peníze. To je jako jedna věc. Nechci se pouštět do, do toho, jak v emotivním stavu jsou dneska piráti a jak jich, jaké jsou schopni reverzně vytvářet jako konspirační teorie, ale jestliže dneska vyplouvají na povrch uh, korespondence mezi společností Vita, což je ta firma, která to tam dělala předtím nebo měla připravovat, nebo tam dneska je v tom, v tom systému. A ta firma, která se používala do té digitalizace. Ano, a Ivanem Bartošem, hmm. což jsou což jsou e-mailové korespondence, které zveřejnili média, myslím, že Česká, ještě někdo, a které zveřejnila přímo ta firma. A které, pokud bych je já nevyhodnocoval jako vydírání, tak minimálně jako útisk ze hmm. uh, strany té firmy no, jasně, ministrovi. No jasně, tak pak já nechápu, proč nám Ivan Bartoš dneska dva, tři dny po svém odvolání, o čtyři jako, tyhle věci říká a proč dneska tyhle dokumenty jako unikají do médií hmm. a proč, když ten dokument měl v ruce nevím kdy, před měsícem nebo před dvěma, jako za nešel za premiérem a neukázal mu to, hmm. neřekl, by mu, neřekl mu, podívejte se, co se tady děje, aby abyste, abyste to věděli, a já teď jdu do stodulek na BIS a jdu je s tím seznámit, hmm. protože BIS tady mimo jiné, kromě honění špionů, je od toho, aby bránil ekonomický zájem státu. Mm. A toto je ekonomický zájem státu. Takže já nechápu, že mu někdo posílal takovýhle e-maily, které jako s klidným světovým já bych charakterizoval minimálně jako útis, což je trestný čin jako neseznámil Bezpečnostní informační službu. A proč Bezpečnostní informační služba nemonitorovala celý ten proces jako už jako půl roku, jako. Hmm. Když dneska nám Ivan Bartoš tohle říká, já nevím, jestli to dělali, třeba to dělali a dozvíme se to za, za, tři, čtyři měsíce. Ale nemůže minister vlády přece nám ex post říkat, že se tam dělí takovýhle věci, zveřejňovat dopisy, které jsou podle mého názoru jako zcela jistě zahranou zákona a neinformoval o tom BIS. Kterou na tohle jsme si zřídili, aby přesně tyhle situace a tyhle procesy monitorovala, zjistila, co se tam děje, a informovala o tom premiéra hmm. a prezidenta, příslušný prostě adresáty, jako. a aby jim řekla: Toto je proces, ve kterém se hraje o miliardy státních peněz a dělal jsem tyhle věci. Jako. Mě by překvapilo, jestli to nedělali. Já doufám, že to dělali. A že, to třeba, a že to třeba už BI řeší, myslím. Já doufám, já doufám, protože jiné podobné procesy, kde se dějou takhle zvláštní věci, jako že účastníci toho procesu jako obesílají uh, úředníky stavebních úřadů a říkají jim, že nemusí dodržovat zákon hmm. a že nemusí používat systém, který jim stát jako doručil a že můžou používat jiný systémy, posílají, posílají ministrům prostě divný dopisy s divnýma, jako, s divnýma konstrukcema. Tak já, kdyby byl ministr... Tak neváhám. Jako neváhám a vyžádám si, vyžádám si schůzku v BIS hmm. a řeknu jim, tohle se podívejte, tady máte dokumentaci a dělejte si s tím, co chcete. Já, má, já mám pocit, hmm. jako minister vlády, že se tady dějou divné věci, mně chodí divné e-maily a jde tady o hodně peněz a ty peníze jsou v státu. Podát, nemusíš podat trestní známení. Tak, takže to, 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 to je něco, co možná tedy Ivan Bartoš v té době podcenil. Asi, asi ne, asi... s tím neměl zkušenost, nikdo mu to neporadil, podcenil to, nevím, jako jo. Hmm. No a zároveň, když premiér... Ale nemůže dneska zpětně říkat a, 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 a konstruovat reverzně nějaký jako spiklenecký teorie. Protože vypadá jako směšně a divně. Hmm. Dneska, jako pátek, já nevím, kolika to dneska je, jo. Hmm. Prostě pátek po úterku, kdy ho odvolali, a, tak to už nefunguje měl to udělat tenkrát. Hmm. Jo, a pak by to fungovalo. No a když dnes se, a je to vlastně komické, jak moc teď ty je, všichni politici navzájem na sebe natáčí videa a říkají, někdo vám, musím vám to, musím vám vysvětlit, Pardon. to je v pořádku, musím vám vysvětlit, jak to bylo, uh, Ivan Bartoš vám lže, premiér Fuyela vám že tyhle ty videa, ono je to trošku jako komické, jak se jako překřikují. Na druhou to stranu, že... to nevyprávili posledního půl roku. Martin Vořák v událostech komentářích, to bylo v, to, v to úterý, kdy byl, když byl odvolán Ivan, Ivan no. Bartoš, nebo když bylo oznámeno, že bude odvolán, tak on seděl na vládě a říkal tam, ta poslední vláda, já jsem s ním měl, omlouvám se, seděl v událostech komentářích a říkal tam, ta poslední vláda, já jsem s ním měl tak dobrý pocit, všichni pracujeme jako jeden tým, měl jsem pocit, že to konečně začalo fungovat. A, a, a den na to odvoluje. A, a den na, den, den na to. ODS je plná k koukali jsme jim pod ruce, Ivan Bartoš je manažersky neschopný, říká premiér Fiala. A tohle všechno, když to je úplně jako komický, ta politika je zjevně úplně jako divadlo. Když se na to někdo kouká zvenku, tak se to logicky musí říct, protože komu tady mám věřit, když všichni říkají v podstatě nesmysly, nebo jako, jako z mýho pohledu. Tak v roce 38. jsme po Mnichovské dohodě taky slyšeli, že bude mír na věčné časy, a Poláci v březnu v září zjistili, že to tak úplně nebude. jo. Hmm. Tak já nevím, co si tam říkali na té vládě, vlastně to už ani nechci vědět. jo. Já si myslím, abych, a jenom abychom si rozuměli jo. k tomu odvolání samotnému, premiér má svatý právo hmm. toho ministra odvolat, kdy bude chtít. A vlastně nám to ani nemusí zdůvodňovat. Mm. Jo, já to od něho vlastně jako nepotřebuju. Jo. Mně stačí, když mi řekne, já tady frantu jako nechci, jo. Mm. Pokud na to mají nějakou koaliční smlouvu a udělat to podle koaliční smlouvy, by nikdo si nemohl stěžovat, tak jako já s tím nemám problém, jo. Jestli chce, dokonce, jestli chce vládnout bez té strany celé, mm. je to jeho svatý právo. Mm. Jestli si věří, že ve sněmovně získá většinu, tak není povinnosti Petra Fialy, aby vládlo jako spirátskou stranou, jo. To jako já s tím nemám vůbec žádný problém. Očekával bych od Petra Fialy, který si tady, já nevím, 10 let buduje nějakou image, že to ale udělá ne formou memečka, ale udělá to prostě nějak civilizovaným a dospělým způsobem, jo. A že to nebude dělat jako no. teenager, zamilovaný teenager, prostě, který si našel novou holku, jako. No a to, to, mě zajímá, to mě zajímá, protože ty říkáš, že, že, jsem, že, i historicky měl tendenci chovat se občas krátkovitě. Výjimečně. Výjimečně. A, tak tohle je přece jako Paradoxní, absurdně zbuzuje to ve všech otazníky, v těch, kteří nejsou zaslepení láskou ke, ke koalici spolu. To musí, nebo ODS řekněme spíš asi, to musí zbuzovat otazníky. A na druhou stranu, proč se to tady stalo? Je tu ten tlak na něj z Moravskoslezské ODS, aby... Ne, ne, ten si myslím, že přišel až potom. Aby no, byl zvo, zvo, jako... zvolán nějaký mimořádný kongres, který tedy má být údajně ideový, jak říká Zběněk Stanjura, na druhou stranu ty sám říkáš, že ideový kongres se kdykoliv může změnit ve volební. No, a, jedním hlasováním. A jako... Petr Fiala může být velmi rychle. Obli... To znamená, že cítil tlak na sebe po těch volbách a řekl si, tak Ivan Bartoš mi tu něco říká, mně se to moc nelíbí, ale když udělám silácké gesto po těchto volbách, tak budu jakoby na koni. Nikdo neví, nikdo neví, jako lidi ODE tvrdí, že v době, kdy odvolal Bartoš, tak o tom, tom usnesení nevěděl, to se nikdo nedozvíme, jestli o tom věděl nebo nevěděl, taky nevíme, jako jak moc ho to vyděsilo nebo nevyděsilo. Každopádně jako, jako všichni lidi, kteří se pohybují jako v tom politickém ekosystému, tak ví, že v ODS jako nebyli nikdy moc šťastní z toho, že musí vládnout s Pirátama, nesnášeli od začátku, moc neradí, jako brali ty Pirátské náměstky na své rezorty. Ve spoustě případů se k ním chovali dost jako arogantně a drsně. A poslední rok tady, ta, tady ten, ta agresivita vůči těm pirátům jako stoupala a ozývalo se čím dál tím víc hlasů Petr Fiala z té vlády vykopne. Jako. Což je úplně v pořádku. Hm? Jo, to je prostě politika, jako jestli je tam nechtěli, jako jejich volba. Jo. To jim podle mě nikdo nemůže vyčítat a nikdo, ne, a jako jenom mi přijde směšný, jak to jako zapírá jako jo. To mi přijde úplně jako dětinsky, no, no, protože teď se, teď se logicky zdá, že to, že to stavební řízení vlastně bylo zámínka. Že to, moje první reakce, když jsem viděl, že prostě dva dny nebo tři dny po volbách se najednou odvolává Ivan Bartoš kvůli stavební řízení, najednou jsme si tedy uvědomili, že tu je nefunkční stavební řízení a tak odvoláváme ministra vlády. To, zní, to vypadá jako zámínka. Je otázka, jestli to reálně je zámínka, je, je otázka, jestli jdou o ty peníze, jestli jde o ty peníze, a byl tam nějaký tlak kvůli tomu, aby tedy aby se to vrátilo nějakým firmám a bylo to, bylo to dražší, já, já nevím. Jo? Tak argumentují mimo jiné piráti a jako zaznívá to. Jako určitě bych nepodezříval jako Petra Fialu, že on v tom má nějaký ekonomické zájmy. Jako, to hmm. si myslím, že ne. Jako, no ale může být pod, ale, pod tlakem a vlivem lidí, kteří můžou mít ekonomické zájmy. Jak se rozhodoval o tom odvolání? Jak do, jak, jestli je pravda, že to s nikým nekonzultoval. to, to se asi nedozvíme, a vlastně, vlastně, to je jak úplně jedno. Jo. Mně, mně, na tom celým přijde jako srandovní, jak vehementně se drží on, té konstrukce, kterou řekl na té první tiskovce, to znamená, důvodem je nějaký audit a můj pohovor uh, ráno s Ivanem Bartošem. A Ivan Bartoš manažersky selhal. Který mě přesvědčil o tom, že to nemá řešení s Ivanem Bartošem. Jo. Pak si samozřejmě položme otázku, jaké jsou manažerské schopnosti jako Petra Fialy. Že mu to trvalo tři čtvrtě roku. Jo. Že to nepoznal, že to je špatně. A jak moc je to špatně. Čím jsem si ale úplně jistý, že ta slátanina, které, které on říká jako audit, doseře, Mm. Jen, jenom pro, pro doplnění, zveřejnili to média, seznam zprávy a tak dále. Mají jít o jakýsi audit, a nevíme, jestli audit je správné slovo, prostě jakési to je informativní schrnutí toho, jak údajně... Analýza, analýza. A, a pseudoanalýza. Jak, nebo tak jako, 14 stránek, no nevím, jak údajně doseř funguje a vypracovávali to ministerstva, respektive experti z ministerstev za spolu, zejména tedy Karel Trpkoš. Z Pod manažováním Karla Trpkoše. Z MPSV, který mimo jiné stojí za digitalizací MPSV. Který ovšem jako dva dny po odvolání e, Ivana Bartoše a potom, co se ho začali asi novináři ptát, jako co to teda je, hm. e, tak dal rozhovor do Mladé fronty, kde nebyl schopný úplně přesně identifikovat, kdo tu analýzu psal. Což mi přijde jako dost zarážející. A, Šla WhatsAppem asi. A, a asi přišla Whatsappem a v dalším nějakým výstupu a teď nevím, jestli z toho samého nebo z nějakého jiného rozhovoru se začal neuvěřitelně jako distancovat od toho, že to byla analýza určená jako pro odvolání Ivana Bartoše. Když pominu svůj názor na, na pana Trpkoše a je na jeho mediální výstupy, které začínají být čím dál tím víc komičtější, fajn, asi to je odborník, ale neměli by ho pouštět jako do televize, tak když si přečteš tu analýzu, tak, ta analýza může být určená k různým věcem a může způsobit různé věci, ale zcela jistě nemůže způsobit jednu věc, že si přečte Petr Fiala a dojde k závěru, že má odvolat Ivana Bartoše. Hmm. Ne proto, co v ní je, ale proto, jak je zpracovaná. A můžeme tady uzavřít jakoukoliv sázku, že Petr Fiala nepochopil z té, z té prezentace ani větu nejenom on, nikdo z té vlády, protože je napsaná tak, že pokud nejsi jako specialista v oboru, tak vůbec nevíš, co se tam píše. Jo, to je prostě svahelsky napsaný celý, jako jo. od začátku do konce. Jsou tam nějaké jako výkřiky, které se dají se rozumitelně jako používat, typu nápravo bude trvat 12 až 18 měsíců, bude potřeba 50 lidí a bude to stát 300 milionů. Jo. Navrhujeme takové a takové řešení, u toho už ale nenapíšeme, kolik na to potřebujeme lidí a kolik to bude stát. Jo. Tak jako nevím, jak ostatní, ale kdyby mi tohle přinesl náš šéf IT, tak bych byl na pochybách, jestli ho máme dál zaměstnávat. Jako. Hm. Takže by nám někdo měl vysvětlit, kdo to teda přeložil Petru Fialovi do srozumitelného jazyka a jak mu to do toho srozumitelného jazyka přeložil. Pokud je pravda, že toto byl ten důvod. Já si myslím, že to není pravda, jo. Já si myslím, že tohle je prostě jenom zámenka celou. Celé, celé to je zámenka a, a Petr Fila by nám měl říct, jako, co je skutečným důvodem. Jestli už jako uh, mu došla trpělivost s Ivanem Bartošem, jestli už je tam prostě nechtěl. A co jsou jenom legitimní důvody. No jako. A nemůže to být prostě to, že to fakt byla ta, ta volební situace? A, tak klidně jo. a klidně jo, tak jestliže, jestliže ODS má, myslím, o sedm zastupitelů krajských jako dohromady víc, než měla v minulém volebním období, ale z toho třetina je Martina Kuby, tak fakticky dostali úplný debakl, měli, že jo. A to, to, teď připouští sami Zbigněk Zbyněk který v rozhovoru na Seznam zprávách říká jasně, že to prostě byla no? Jako no? velká prohra. No, tak jestli to byla velká prohra, tak k ní se ještě Petr Filál nevyjádřil. Myslím, toho odvolává ministry a vyvolává koaliční konflikty. Jako. Hm. Může tohle ustát? Může někdo koho si jak jsme ho popsali na začátku? Ostat může všechno. Nebo ty jsi ho popsal na začátku? Jako ustát může všechno, jako jo. Prostě... Tak může to ustát jako volební lídr strany, která tu chce dál vládnout? Já si tím nejsem úplně jistý. Bohumil Pečinka si myslí, že to je začátek jeho konce, nebo jako počátek trajektorie, na které jako to asi neustojí. Hmm. Neustojí to ještě do voleb? Nebo to no, neustojí? No to se bavíme do voleb, jako to se bavíme mm -hmm. do voleb, jo. Ale jako všechno se dá nakonec zůstat, když ta strana se rozhodne jako nevítězit hmm. a rozhodne se... Rozhodne se. Jo, já, prost... já, já musím znovu ocitovat toho Zbyňka Stanědu, protože to by mi přišlo, znovu rozhovor, pro seznam zprávy s Marí Vaslovou. to mi přišlo vlastně fascinující, že on tam říká, měli bychom mít do, do voleb s Petrem Fialou, protože je to fér dotáhnout to, zkusit to znovu pokračovat, mělo by to tak být, no a když nevyhrajeme, tak nevyhrajeme. No tak jako jasně že strategie jsou dvě, že jo, v zásadě. Yeah. Strategie A, chceme vyhrát a sestavit vládu. No, no, no. A strategie B je, jdeme prohrát s čestným výsledkem a lehnout si na záda, jako. no, tak, no, fajn. No, tak to, no ale to on, pořád. ano, on říká jasně B, on říká, fair, on říká, fair. on říká no, Tak jako, jako, ale nemůže chtít, povol, ne, nemůže chtít po voličích, aby volili stranu, která nechce vyhrát, jako. Já jsem to mluvil s Lucí Kubovičovou, bývalou mluvčí uh, Andrej Babiše a politickou marketérkou, na no, rozhovor ještě není venku, bude věnku v úterý, která říká, že Martin Kuba je ten, kdo chtěl vyhrát. Martin Kuba je ten, na kom bylo vidět, že, že on to chce, zatímco ty ostatní strany, a zejména, zejména ODS, samostatná, ale i spolu v jiných krajích, vlastně jako... Tak chtěla ještě chtěl vyhrát Jan Grolich, jako. No, no ano. ano. Kuba a Grolich. No, to, jo. to jsou ti dva, to jsou vlastně výjimky. A všichni ostatní se toho jakoby účastnili a tak trochu jako na těch zádech. Já si myslím že třeba, že třeba uh, uh, Jan Skopeček taky chtěl vyhrát, ale nic pro to neudělal, že jo. <laughs> no tak... jako těch dvou. Mm. No já nevím, tak to je věc, jako to je věc koalice spolu, to jako asi my nevyřešíme. A, a osud Petra Fialy je v rukou ODS. A jaký, jaký, jaké aranžma toho toho posledního roku do voleb, hmm. jako si zvolej, je asi jejich věc, jo. Můžou zvolit toto, jako doplachtit tam nějakým způsobem a, a modlit se za nějaký výsledek, nemyslím si, že to je vítězná strategie, a nebo můžou zvolit model jako Biden-Harris a, hmm. a zavčasu, což je podle mě nejpozději v lednu, možná v únoru, e, změnit jako lídra do těch voleb a zkusit to zkusit ten trend otočit. Jo? No, ale je tam takový lídr? Je tam je tam lídr, který by to dokázal otočit? Martin Kuba to nebude, to asi je jasný. No, Martin Kuba to ani nemůže být. Ne, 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 Ale, ale, tak víte, víš co, já mám hrozně rád ten, ten, tu historiku s Edwardem Benešem, který, když se ho, když řešili nějakou, nějakou rekonstrukci vlády do úřednické vlády, tak vedli debaty na hradě o tom, že toho a toho ministra nemůžou jako odvolat, protože za něho nemají náhradu. A na to jim Edward Beneš řekl, znáte někoho v Čechách, kdo by nechtěl být ministr? Tak jako, jako si otázky. Když máme lídra, který nevyhrává, jestli máme nějakého lepšího lídra, tak jako myslím si, že první, první krok je, že si řekneme, tento lídr nevyhrává, nepřináší nám body, zjevně, začíná dělat chyby, tak se ho musíme zbavit. Čestně hmm. pošleme ho do Bruselu, někam, prostě nevím, jo. Chovíme se k němu slušně, protože je to slušný člověk. Na tom jako já pořád si myslím u Petru Fialovi, že to je slušný člověk, jo. Takže pokud by ho ODS demontovala, tak si myslím, že by to mělo být velmi gentlemanská demontáž. Hmm. S nějakým exitem jako tohodle typu, jo. Ale a, a teprve potom řešit, kdo tím liderem novým bude, protože Málo kdo se bude chtít přihlásit před tím, než tam ten líder nebude. Teprve potom se ukáže, kdo má ten drive a chuť do toho jít. Jo. Jako odvolávat lidra s tím, že už vím, kdo to bude dělat místo něj, je uh, jenom cesta k tomu, abych si vybral dalšího špatného lídra. Mm, mm, mm. Jako ať se prostě poperou, ať řeknou, přijdou s nějakou vizí jako a, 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 a ty stranici jako vyberou k toho, kdo jim přijde jako nej, nejdravější a přesvědčí o tom, že zrovna s ním Aha. Ty výsledky budou lepší. Jo. Ale jim se zjevně ani nechce do nějakého ideového kongresu, který, ve, kterém by si, ve kterém by neměnili lídra, ale aspoň by se sešli. A třeba na uzavřeném kongresu, bez novinářů, bez veřejnosti, by se pohádali o to, co mají ten poslední rok v té vládě dělat. Ani do toho se jim nechce. Jako. Tak, jako, Tak když jsi to na místě, jsi popas v písku jako, hmm. a vykřikuješ, mi to vyhrajeme, my to vyhrajeme. Vyhrajem. A když to nevyhrajeme, tak to prostě nevyhrajeme. No tak to pravděpodobně nevyhraješ. Jo. No a je, to, je na místě dělat ještě širší změny ve vládě. Například hodně se mluví o tom, jak, jak zvládá svůj post ministra zdravotnictví Válek, těch, těch lidí, které, které, kteří tam jsou, jako potenciální kandidáti na nějaký takzvaný reshuffle, čili nějak to jakoby občerstvit, je, je tam asi víc a možná by to byl taky dobrý signál pro voliče těch stran, ne? Tak to bych asi nechal na tom novém předsedovi, který by se stal premiérem novým, že jo? Hmm. Jako koho si vezme do té... Do té no, do dělat tyhle změny půl roku před volbami, to už je asi nesmysl, že jo? Máš variantu B, variantu B ležení na zádech a čekání na popravu. Přece my nebudeme jako nutit prostě politiky, aby dělali věci, které jsou pro ně dobře. Jako. Jenom protože se bojí. Ale ta atmosféra viditelně zpět jako ke konfrontaci jako dlouhodobí. Tak ať mi teda řeknou, jak chtějí sestavit vládní koalici bez Pirátů, kteří můžou znovu projít do sněmovny. Tvářej se všichni, že to je na život a na smrt. Piráti na nich budou rok prostě sekat a budou je denunciovat úplně na, na hrubo, že jo. Ale nikdo nám neřekl, co se bude dít, když ty volby vyhrajou. Protože oni tvrdí voličům, že ty volby chtějí vyhrát. Jedni prostě mají konspirační jako halucinace a druzí se tváří, že to jsou největší zločinci jako na světě, že jo. Jako i, když, I když Kalousek jako uspěje nebo někdo s, s kalouskem v pozadí uspěje, tak to zcela jistě bude na úkor jako koalice spolu. Takže fajn, takže koalice spolu bude mít 15 a Kalousek bude mít půl. To neřeší 7 až 10 6 až 10 mm. jako hlasy, které dostanou Piráti. Ten běžný svět si s tím odborným světem v tom IT hmm. už nerozumí tak moc, že není schopný ne ty, ty to aplikování těch těch systémů jako řídit, není schopný ani zadat. Ti státní úředníci, ti koncoví uživatelé toho systému, u kterých si nebudeme nalhávat, že jakoukoliv změnu budou vždycky bojkotovat. Tedy se jmenuje Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a přesně to, ten, ta organizace nikdy v podstatě nedělala. Jestliže vláda nechce, aby takový úřad fungoval, tak nebude fungovat. A když takový úřad nebude fungovat, tak nebude fungovat trh. A jestliže nebude fungovat trh, tak ta země bude zaostávat. Takže Andrej Babiš bude moc dělat to, bude mít osm krajů pravděpodobně, že jo, hmm. tak bude obježdět ty kraje, fotit se s těmi bude tam dělat zasedání svých vlád stínových a bude se smát, bude chodit na šibřinky, tančit, točit videa na, na TikTok hmm. a bude z něho usměvavý, hodný, starší pán, který bude se objímat prostě s lidma, hmm. bude si s něma povídat a za ním, pojede ta kolona, kde jedni budou řvát, uh, babiž je prostě zlo, a druzí budou řvát, babiž není největší zlo, největší zlo jste vy.